Někam ukazuje. Je tady něco? Zaplo samo? Opětě do prdele. Kdo ho detail? Nám tady leze po stromě. Nějaký informace tady o tom děsivém statku. A přijeli jsme to sem teda vyzkoušet, jestli jak budou reagovat na to, co jsme zjistili vlastně. No a uvidíte, co jsme tady objevili novýho. Nebo taky neobjevili. Jdeme na to. Takže jdeme na lov. Takovou tohle nařekím, že tady se takhle bejt sama někdy, aby jsme šli pryč, někam třeba tady jde ven ze statku, pávej. Ona bude ze statku, tady bude to. Já myslím, že by stačilo třeba tamhle, no, jak se tam přichází do té stodoly. Tady mi někdo šahal na ty vlasy. Jo? Tady no. Hele, já bych... A tamhle přece, jak staví Lula, tamhle u těch futer, ze tím, jak jsem stál, tak jsem tam přece posledně slyšel promluvit tu ženskou. A bylo to slyšet i přece na tom videu nějak. No, a tady nás někdo mluvil právě. Tady zkusím projít tady s tím. To je trošku citlivější než je káčko, tak uvidíme, co nám to tady pak zamíří. A ta elektrika tady není tutově, takže kdyby tady někde něco bylo, tak by nám to mělo ukázat. Tady něco. Tak tady je to, co jde vypadat nám do věci. Já tady člověk takový pocit, že kdyby tě tu furt něco sledovalo. Kdyby no, tě někdo koukal nebo dýchal za krk. Ale tam byla někde ta mrtvola. Se koukne, jestli už je to sežraný. Tady je. Co tam je za mrtvý zvíře? Jsem tady natočil. To je nějaký srnčí. Co funguje, káčko? Já musím ho teď zapletit. Jsem ho teplivé dostala. Hele, Evo, když tak křič, hele, hele, jo. To už je smluvený kód. A ty nemáš dneska predátorka PT? Zapni. Já jsem viděla paňáčka. Ty už jsi viděla paňáčka? Tam. Tady prostě čímá. Počkáš, tady to bude toto. To je, bude to modrý. Minule nám to tady řvalo furt, viď? No. Ale jestli jsi ho viděla tady, tak tady možná, že tu někde... Tady prostě furt čímá. Modře, jo, tohle začne blikat. Modře nebo červené, oni mění jakoby tu teplotu, víš? Vy jste o tom studoval asi. A někdo tady je za námi. No. Luldo. Je tam? Já bych se bála. Je tam? No, ale jako jsem tady nemusela. Ale je tam, no. Ale koukej se, u Romana to taky pípá. No. A kde to přesně je, u jaký zdi? Tamhle. Evo, otoč se na Romana. Co přestalo? No teď se taky ztratil, jak ho Evo. No tam podle mě nebude jet, podle mě tady jak s tom samou místě. Ty vole, něco jsi tu měl, fakt jo. U toho spirita. Ale jsem blikal. Jo. Blikal jste? Já. Já jo. Mě to probliklo. Teď se tady ukázal takovej ten divný, jako jak jsme si mysleli, že se teprve začne dělat paňáček. Mě zajímalo, na jakou vzdálenost to ale zaměřuje. Jsem ještě jako nějak nevypozorovala.
Hlavně nechci, aby nás tu zase chtělo něco sežrat. Těch dveří. Je? No. Já to vím, že to je tam zima. Taky. To zaměřuje na... Je tam zima, no. To zaměřuje na dálku teda. Zdáhne tady se... prostě bydlí celou dobu. Šel za váma. Jako za zády. Hele, hele, je tam. Já jsem přímo za prdelí. Takže on se tady někde musí skovávat. Jako prostě se ukazuje tady v těch chodbě. To přijde, jak kdyby si chránil prostě ten vchod do těch místností prostě. Vždycky mezi futrama. Tak co myslíte? Máš ho zachytíme na to veselesku, jestli. No, tak bych pustil toho spirita. Jo, máš. Tady bylo. Takže tamhle u té zdi. Jo, jo, už to vidím. Ale tady to? Tam někde musí být. Hele, on zvedal ruku, viděl jsi to? No, vždycky, když tam strčíme někdo z nás pazoru, tak vždycky se s tím perou. Tak to bylo, jak když utíká, ukázal se ve prostřed. Terman. No a teď tam zase je. Hele, hele. Jo, je tam. To znamená, že je tady. Tady. Vlevo. Vlevo. Jo. Po pravé ruce tvej, Romane. A teď zrovna na tebe se, jo? Jo, teď se zhroutil, jak jsi tam strčil. Tam. A tam přesně je. A teď je na něm? Nebo kde je? Nebo zmizel? No to už zmizel, jako Roman. A vždycky, když pak je zakrajete, tak zmizí. Na chvíli. Zase. Hele, je teď. Tam. Je tam, Romane, jakoby... Je tam. Za ním, ne? Jakoby za tvýma zádama někde, nebo... Jo, teď je krásný. Hele, co dělal? To nevím. Ale teď tam je, tak zkus spirita. Pod někde byl, pod se, rukou, je? Asi dole někde. No, tady se nám ukazuje. Ale jsi jakoby víc do těch dveří. A myš tady. Jo. Někde tam. Ale vidíš, jo? No, že on je, jak to vždycky, jak tam lezeš, tak ho zakryješ, no. Tohle je Roman. Teď je někde na tom stromě, veď to ukazovalo. No, někde mezi dveřmi. No, on tady prostě skáče. Jo. Já bych se chtěla podívat tamhle naproti. Tam poslední povídala ta paní nějaká. A pak tady zkusíme spirita. Zoudou? Já tam projdu. No jo? Jo, stál za mnou, ty vole. Jo? Jo. Teď jsi byl přímo v něm, jakoby. Hele, je tam, je tam, je tam. Tady je zima jako svině. Je tam, hele. Tady je brutální zima. My tam jako mezi těma hutrama. Prostě on si chrání barák. Je to možný. Tak je to pan majitel. Tam je tady. Jo? Tam je tady. Ježiš, jak mě nevrčí už a nechci. Tam někdo. No nic nevidí. To je mě říkají, že to asi začne tady vrčet, tyhle. Kdybych se pak posel. Ale Roman pípá tam furt, tak pak bych se tam ještě vrátil, jako ho řešit. Tak dáme spirita. No, dáme spirita. Říkám, tady to žve ten predátor furt. Ale tady je teplejc, oproti baráku. No, to je. To mezi má jak svině. Kde se prasklo? Tam. Tam něco je? Kde? Tam něco je. No to přímo vedle tebe. Vedle Luboše? Jak to mohlo jít vedle mě, když jsem tady nic neviděl? Ale já vidím paňáčka. Jo, paňáčka. Tak to jo.
Ale tam bývám a nechodím. Ne, nelez to tam radši. Co myslíš, že tam je? To je teď, já už mám buň vždycky, kdybo jsem slyšel mě uknout kotě, jo. Určitě. Tak to bylo, spirita. Jak jsi se tu něčeho lekla přece. Jdu tady do ničeho jiného kotlu. Spirita. Tak ho zapněte. Hele, teď mávala. Tak tam s tím vstupcí k tomu. Kde jsi to? Ahoj, povídám něco. Ty teď stojíš přímo před ní. No a to vždycky míří, jak se tam leze. Tak, tím. Tak. Dobrý den. Chodí sem někdo kromě nás? Ty se nemá hlavu, hele. Nemá hlavu? Ne, teď upadla hlava a někam ukazuje směrem tady. No. Kde je tamhle, no. Ale ty to má jaký žlutý body. Je. To ještě nikdy nebylo. Ne. A je to bez hlavy. Není to ten nápadník? Tomu přece utěl hlavu, ne? Hmm. A ruku. Lidlášku je. Dva. Ale je tam druhej, takže opravdu dva říkali. A to je vlastně ze směru, kam ukazovala. Jo. Ale. Je to někde na tom nějakém trámu. Jo. No. Máme někde jaké. Je tady paní Kateřina. A je tady paní Anna a pan Vojtěch. A můžete nám říct, co pan Vojtěch udělal? Je tam? Tady někde, nad náma. Jo. To musí být někdo tady. Co se nám tady stalo? Co se tady máme? Hele, a natahuje na to jajo ruku. To je takový vražebnej křik, jako by hrozný snímanej jsem slyšel. Tam je ruce, že jo. Jo. To je tady někdo vraj. Podívej, tak se natahuje. Co dělá? Já nevím, co dělá, ale to, je to nezřetelný. Ale teď, to je jako, já nevím. Řekněte nám jméno. Je tady nějaký paštíř? Já bych chtěl, že se stále tam dal svůj domů. Tak tam jdete. Já nevím, tam jdete domů, to jste. Nějaký znamení, jestli tady s námi někdo je. Je tady něco? Je tady někdo? Je tady někdo? Nebo nějaký to, nějaká entita zvlášť? Co? To někdo svítí, já nemám baterku. Kde máš ty rudy? Já ti říkám,
Jak to jsme tu minule taky slyšeli. Dneska bych řekl, že jsou tu hrozně slyšet ty auta z té dálnice. Jste koupili do něčeho plechovýho, je pro plechovýho? Jo, jo, teď tady. Já ne, ale... Tam tady mám pocit, že bych si měla poblej. No. To bylo pěkně, že to zase bylo. Protože to bylo pěkný. Jemko, ty zkus tady fotit. Jo. Yes. Ale musím ještě tady se podívat. Takhle, jestli tam třeba nebudeš někoho vyset. No to hrozně chci, jako. Já půjdu s tím. Výšáka. Fuj, ale teda. Tady jsou ty arachnidi. Jo. Věci to vědí. Posledně věděla jí. Tady. Posledně zapíná a vypíná ten spirit. Já jsem se to dal ještě. Tak tady je ten pro vás, no. Ale zapíná spirit, jo? Jo. Chceš sem taky nahoru? No já tam přijdu, no. Pojď, Evo, někam se přistoupit. Tak počkej, já vylezu. Tak jim se se mnou bož. No, já to dělám. No. Já položím tu sekeru na ten špálek, jo? No, zkusí do něj zaseknout. A ať tam udělá Janka pár fotek, nebo ty, to je jedno. Cože? Co je to za ten provaz, nebo co? No to mi nevím. No to jsem asi právě myslel, jestli tady na ním oběsil někdo. Aha. On to, to mě nemusel to. To ne, ale nikdy ne. No tak já zapínám spit. Víte, my jsme nebyli ještě. Je tady někdo s námi? A jak se jmenuje? Kde jste? Tak, tak opatrně, hele, teď nečum na tu kameru, ale... Počkej, já tě posítím dolů, tak. Podejme ruku, nebo jestli se budeš držet sama. Kurňa, ty vynález toto na bojové výpravy. A ty, Lubo, chceš pomoct nějakou? Ne, ty bych pak já půjdu. Já půjdu teda povedat? Když tak to tam předej někomu dole. Ale to jsme ještě nebyli, ne? No, my jsme tu byli tenkrát, úplně poprvý, veď s Evou. A teď jeden dlouhý, jo? A pak už, a teď, když jsme tady byli s tou, tak jsme sem nešli, ani. Právě proto, že... To jsme se hodně báli. Tady na nás něco vrčelo. Ty jsi zapnul, nebo se to zaplo samo? Zaplo samo? Nemělo by se to stávat. Tak objevili jste něco. Nevím. Našli jste tady něco? To je nějaká knížka. Ludo, můžeš ještě azbuku? Co? Můžeš ještě azbuku? Azbuku nevím. 1948. Světla, já nevím co, domovina to bude určitě. Je tam čistý, rozkázy to budou příběhy. Kolem. A teď, kdyby se mi šlo to, co tady nás minule vršelo, tak... Nakladatelství mladé gardy Leningrad 1948.
Ty vole, je to fakt rusky natvrdě, ty. Ale nevím, asi na diktafon, nebo možná i se spiritem, nevím. Tam někam zblesty do toho. Tak do té místnosti ne, pojďte. No, tam jsem myslel, jak tam... doprava, nebo. Tam je to na nás vrčilo, uvidíme. Kdy tam byla zašoupla. Tady máme. Jo. Potřebujete někdo novou obuv? Dobrý. Tak děkuji. Tak jo. Mítku hráš, že nemáš světlo. Tak takže co teď, Evo? Zapíš spirita tady. Zapínám, no. Nejradši bych zkusil ten tvůj reprát, který dal tady. Je tady někdo s námi? Je tady někdo s námi? Můžete sem přijít, nebo ne? Když pak se nad slunce nad hvězdou líš, obznese peru tvá nebeskou líš. Můžete sem přijít za náma. Tady u těch dveří. Tady. Kdo jsi? Řekni nám jméno. Je to vše moje ručička. Jinek? Pamatuješ si mě? Tě stavilně, víš? Kde jsem měl hlavu? Teď mám. Je to mama. Je tady. Ne, je tu. Ale nechci mluvit. Jakým rozhodl jsem jim vzal? A je tady paní Anna? Zase bych řekl Eva. A už mi zjel to. Co to říkalo? A už, už je pryč. Tak co?
musíme tu být o samotě. Můžu se nechat do tarku. Jak to budeš trošku bát. To vypni teď teda ten čtyři. A budeš si se mnou povídat, když tady zůstaneš sama? Jsem to fameru. No. Ale co tohle? To si vám nevím. No dovej, já je zatím třeba, nebo já nevím. Slyšela jsi něco? Nelí, tady furt se mi auta, nebo vy to... tady chodíte. Jo, no. Rozvěj na chod, no. Zajímavý, že slyšet dneska ty auta a minule nebyly. To jsme byli úplně zajetí, děsi on, tak... Je vedle Janky. Bože! Bože! Kopetě do prdele. Výborně! Ale fakt je kopet do prdele. Super! Ne, nebolí mě, ale je mi na ní teda brutální zima. Teď tě mlátě. Tak to bude volat. Tak to bude tak. Tak to bude to aktivit. Opravdu to je, ne? Tak, uvidíme teda. Tak kdyby nám hrozil tou rukou, tu furt zvedá a zase visí. Visí? No. Jakože se pověsil? No, zase nemá hlavu a zase má ty cuky. Tak to natoč. No a když nechci mluvit, jo, tak nemluvím. Třeba nemůže. Kvůli tomu, je, tak se objevím. No já to natáčím. Krátký zmít. Kdo tam u něj stojí? Peťa? Ty ho máš jakoby pod rukou. On je tady. Teď ti podal ruku. No nebo se propojil s tou rukou. No. Jo, a cítím, až mě brní. Ještě mi drží. Jo, šahá na tebe, něco. Šahá ti na tu paznechtu, no. Je do ní šťouchá. No. Cítím tvoji energii. Můžeš mi podat ruku? Natahuje ji. Strašně mrzne celá. To vypadá, že by spíš do něj boxoval. Víš? Je normálně fakt boxerský postoj. No nebo si ho na někoho šahá. Chce tady zjevovat duch toho zabitého kluka. Může sem k nám přijít? To je, když tady prostě stojí opřenej o tu zeď. Úplně dlabe. No, to byli? Jo. Nevím. Občas se tady něco zasvětne, takové divného. Dobře. Vidíme. Ne, on stál celou dobu tady, normálně opřenej o tu zeď. Jo. Takhle jak když jí dlabe. Ať se ptala, na co chtěla. Tak prostě bylo vidět. Prostě tenhle ten stěl, když se tady mají takhle. Prostě, můžeš jít na stěch a takhle jako furt, jo, tam to já předávám teď nohy chvilkama. Tak já tady někomu nechám spirit, komu to může. Vůbec ne to. A tady tak ostal. Takto. A... Nějaký kres. Ne, nazva. A světlo, ani tam si nic neviděl? Nic jsem neviděl. Tak teď jsem na řadě a... Víte, jaký budeš šaminkat? Ale ke špálku. Dobře. A je vůbec ani tam kolem tebe. Můžete být klidně tady, můžete být klidně tady schovaný v tom a akorát si domů sebou i kameramana. Kdo se stane kameramana? No já. Ale Evě tady mám, že s kafem, já jsem si dal.
No. Máte někdo sluchátka na půjčení? Já je nechal asi v tom. Ale teď se mi poslední moc šťouchala jsem. Tak já si půjčím nějaký. Ludo, detail? Já si půjčím nějaký, kde to je. Ty si dáš kůze. Detail? No jo, detail. Ducháčku se nebojíme a pavouků, z těch jsme vysraní. Ten je hustý. Posvět mi na ten. Jo. To jste si nevšimli toho spalku, toho těch dveří. Sledujte, jak jsem odvážná, jo? Zkusíme, jestli nám... Ale jak vyskočí na ruku. Ty vole, nech toho. Nech toho. Skáče! Teď jsi tady všechny vyplašila. Teď jsi vyplašila i ty ducháčky, ty. Ty krás. Tak jo. Tam jsi nechtěl být zavražděný. Jo. Tam on nebyl. Tak já tam hele, tady bych to zkusil ještě tady v těch místnostech nejdřív a pak. Hele, to je jedno, tam nerošla mě to světýlko. Kdo chcete z vás skáč? Já mám. Přišel jsem si pro odpověď, abys mi řekl, proč to mám do pekla krůček. No to nebylo minule. Tady u toho stromu, Peťo, máme panáčka. U jakýho? Tady naproti nám. Tady. Co tady děláš? Tam jsme ho ještě neměli. Kdo jsi? A nemá hlavu. No tak to může být stůl. Já zkusím z druhé strany. Přijde, že to zase blbě vidět. No, teď už má i hlavu. Teď má hlavu, no. Je to lepší vidět. Myšleze. No jak ležleze teď potom stromě. A co se ukazuje? Čekaj, on to ukazuje obačně? Ne, tak ukazuje tamhle. Podle mě ne, když je to zrcadlově. Tak tam ukazuje. Když ukazuje na nějakou větev? No tak to by byla tato větev. Hle, Peťo, nám tady ukazuje, leze po stromě. Evo, nám tady leze po stromě. Panáček. No opravdu. No. I když potom leze, viď? A už teď zmizu. A je pryč. Hle, teď nám tady les ve větvích. Kde je? Už tam není. Není. No má, když vypadnul po větvích někam nahoru do prdele. Jdeme na ten stůl, víš, abys to nespadl, nebo bys to tady ještě zapadl, než budeme odkázat. To víte, přátelé, není radno si se sirkama zahrávat. A proto máme zapalovat. Tohle dám té Janky, nebo to je? Můžeme to jít tady pomalit. Odvážím. No mladej už ne, odvážím možná, ale mladej určitě už ne. Takže, hele, paně. Kde? To si děláš prv. To je vždycky, když... U tebe, to bylo za Lubošem, ne? Ne, to bylo tady. Ne, to bylo tam. Podle Evy. Mezi. Vždycky, když končíme, no. To už je prostě pravidlo. Zaber ho, Lubo. Tak tu je u mě. No už zase prdeli. Já se vždycky ukážu na chvilku. Jsou tam. Jo, je tam, hele. Hele, ty tě... Se nějak kousl. Ty tě nějak odkousl. Tak ho odkousni. Ale to vždycky, jak řekneme, jdeme pryč, tak paňáček. Už mě to prostě jako nebaví takhle, jako jo. Možná, že nás... No ne, tak jako to je všude. Možná, že tak nás už jdeme. Jo, a oni vylezou. Takže, aby jsme to tady tak nějak uzavřeli, tady je to hodně docela aktivní místo. Slyhám, no, ukazuje na dveře. Tentokrát to tady bylo, už půjdem, nebo ještě vidíš. Máme vypadnout. A jenom je to nech dokončit, prosím tě, jo?
A takže z nás posílají pryč tady, říká Jája, takže uvidíme teda, co jsme nahráli, to pak odposloucháme ještě. Pár slov přes Spirit jsme tu taky slyšeli. No, ale SLS-ka stabilně. SLS kamera teda ta nahrála nějaký ty panáčky tam máme, takže se loučíme. A... Jo, každá, se duše, se to ještě podívat. Máme vypadnout. Teď my už půjdeme, už se chystáme. Takže se no jo, je tu, ty bláho, no vždycky, když jdeme. Počkej, zasneme všechny světla. Taky to zasně. No to tam Evě do ruky. Ano, jo. No, můžel se to pryč. Jo. Že jsi ho objevil. No, prostě no, jako... nás poslal pryč, tak už nás vyhání. Že nás nasráno. Hele, čekej, hele, je tam. Mhm. A je u někoho? No teď, jak tam, kdo tam hrabe tou rukou? Peťa. Peťa. No, Eva. Tohle je moje ruka. Mhm. Jo, no tak. Cítíš tam něco? Ty po ní šmate. No, tam on je. Máš. Se objevuje celou. A něco ti dává do ruky? Jo. Jako nebo tě mlátí, nemáš něco v ruce? Mlátí, no. Tady mám spirita. No, tak do něj mlátí. To mám ve druhý. No. Jo, teď na ní hrabe, no. Jo. Jo, když jsem si chtěla povídat, tak jste si nepovídali. A zmizeli, se ho zjebala. Takže. Rozumím se. Takže se tady mějte. No, a... Hele, takže se... vás opouštíme. Jdeme si zbalit tady věci. A... No. Tohle začíná být prostě klasika. A čau. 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 Nazdár. Hele, ještě, zamáváš? Zamávej nám. Ahoj. Čágo. Mává? Ne, má prdě. Spíš nás chce odsadit, že se vypaklo, tak jdeme. Si tady půjdeme už, takže jdeme pryč. No, jak ukazoval na ty dveře. Ale jak by byl tam, no. Ale tady odcítím. Vykazoval nás. Tady to neuprvé. No. No, tak ho jsme ještě nahráli na závěr. Aby se to půjde. Aby se to půjde. Aby se to půjde. Aby se to půjde. Ne, neberte nic, ty vole. Počkej, já jsem vás chtěl říct, že nechci poslední. Poslední den kamera má. Ne, ne. To je auto. Toho jsem se lek minule já, přeci. Pamatuješ? No. Dneska se ho lekne Peťa, no tak opravdu jako, my se vyděsíme sami, nás nemusí ani ducháčkové strašit.